Hello, my friends, vítejte zpátky u Planet Coast. Pevně doufám, že jste rádi, že jsme opět tady v našem krásném parku. My jsme dostavili metro a dneska absolutně nemám tušení, co budeme dělat. Nicméně v našem parku je nový easter egg, takže pro ty, kteří můj park na workshopu mají, tak můžete opět hledat další easter egg číslo 3. Vím, že minimálně aspoň jeden člověk našel dva. Oba dva teda, takže nyní má aspoň opět co dělat. Myslím, že ten třetí je opravdu hodně složitý. Jestli nikdo nejde ten třetí, tak opravdu dobrá práce, protože ten třetí je asi ten nejtěžší, který tam zatím byl. Fajn. Co budeme dneska dělat? Dám se menší v tu poštětí, co budeme dneska dělat. Ale pravděpodobně to vidím, že tady postavíme naši první atrakci a možná tady ještě dostejme nějaké stánky, aby lidi měli důvod sem chodit. A nejenom, aby měli důvod sem chodit, ale aby tady si taky užívali. Protože pokud by se tady neměli stánky, žádné jídlo, žádné záchody, tak by to nebylo úplně ideální. Protože by museli jít metrem, aby mohli jít na záchod. Nicméně, jdeme to rozjet. Vůbec nevím, jak to budeme rozjíždět, pravděpodobně se nám jenom Weirdly Rig, což je taková jako neúplně drsná dráha, je to taková poměrně primitivní, jednoduchá, no ne úplně dráha, je to prostě atrakce, kde jezdíte dokola jako na ruském kole, akorát je to menší. Dobře, kam to mrskneme? Já bych to mrskl někam sem. Teoreticky potenciálně bych řekl, že to je celkem dost jako solidní nápad to dát někam sem. Ovšem tady asi trochu vykutám pro to nějaký prostor, aby to bylo trošku dál od toho zbytku. Takže teď je to tamhle, což je celkem solidní umístění, akorát bych to chtěl ještě možná trošku jako natočit víc do publika, tady nějak takhle, že bych to dal. Nějak tak, já vůbec nevím, jaký terén tady tomu vadí teda, nemám se menší tušení, jaký terén tam tomu vadil, ale sem to očividně jde, takže to tady asi nechám, když to sem jde. Jako dá se tady to spravit? Tam dá, nevím, proč se zase udělá taková divná věc. Takže musíme napravit tuto divnou věc, tak výborně. Fajn. Takže máme to postavený. A teď už jenom zbývá, to není ono. To je náš falešný písek, tak výborně. Rozmístíme opět falešný písek tady, aby to vypadalo normálně a ne také prapodivně, tak výborně. Krok jedna je zastavit tady to. To tady prostě nemůže existovat, takže když vedle toho dám třeba nějakou menší budovu, teoreticky, kdybych dal nějakou menší budovu vedle toho, tak by to zakrylo. Potenciálně by se to zakrylo, takže kdybych vzal bych building custom a teďkon vzal nějaký wall piece, nevím teda přesně jaký, ale prostě nějaký třeba plechový, to se sem určitě hodí, abych to teoreticky mohl udělat rovnou z té budovy, aby to na sebe navazovalo. Ale možná bych tomu chtěl mi dát jinou barvu, což znamená, že musím použít jiný typ zdi. Protože tady ty stakovou zdi, ty přebarvit myslím, že nejdou. Možná si to jenom nepamatuju. Jdou, no tak jsem případě, co tady řeším, jako něco tady řeším. Vemu a dám tomu nějakou, nevím, třeba, jako tohle třeba se mi možná zdá trochu lepší, ale jdu stacking tentokrát zapnout. Možná i uděláme o něco menší, aby tomu dávalo, jako, aby to prostě vypadalo tak nějak zajímavěji. Ale hlavně to musí, tady musí být dvojitá zeď. Abychom zakryli tam tu část. Zakryjeme ji celou, výborně, já jsem přesně chtěl, tak výborně. OK, možná to uděláme, kdyby to udělal trochu delší teoreticky, tak by to zakrylo i tam tu část vzadu, což by nebylo úplně marné, jako. To je, kdybych to udělal jenom takhle. A tady, že by prostě lidi tady přišli a tady by prostě byl vstup, tak by tam ani neviděli. Možná by tam viděli, ale to by nebylo dobré. Kdyby viděli, prostě podíváme se třeba tady z té chobotnice, jak to uvidí. Uvidí jako krásný rozhodnou zátoku, ale neuvidí tam za roh. A to je přesně to, co potřebujeme, aby neviděli, jak ta budova vypadá tady z té strany. To je přesně to, co potřebujeme. Takže výborně. To bude taková jako menší, bude to taková užší budova. Tady tudy projdou skrz, tady bude vstup, takhle, tady bude také vstup. Teď jsem to udělal špatně, protože jsem velmi šikovný. Tak, tady bude také vstup. Říkám, tak ano, výborně, že to uděláme zatím nějak jako jenom takhle, tam potom asi bude nějaký oblouk teda spíš nebo něco, skvěle, takže také půjdou skrz tady, lidi půjdou skrz takhle tady, tady potom bude asi vstup do toho, na tu samotnou atrakci tady bych řekl, tady takhle, no tady, možná tady, tady to je takhle hezky blízko jako, takže by to bylo tady, že by tady prostě byl vstup. Tak, podlužíme to ještě o jedno. Tady to uděláme takhle. Tak, super. A teď k tomu dodáme nějakou střechu, takže pojď roofs. Pravděpodobně opět ta stacka úplně stejná jako tam, ta se tam se jako docela hodí, budeme to mít taky jako stejný styl, což přesně potřebujeme. A dáme ji sem takhle.
Možná není ta stejná, ty možná jiná, no to je jedno. Ta se taky nabarvovat ne, ta se nedá nabarvovat, takže ta musí být stejná. Což jako nějak nevadí, protože to stejně ze zhora vidět nebude. My to možná budeme moci vidět, ale to, co vidíme, je to je úplně jedno. Stejně taky funguje Disney. Když se podíváte na Disneyland na Google mapách, tak uvidíte, že to funguje úplně stejně, že střechy prostě, ty jsou úplně vypadají ze zhora, protože to nikdo nevidí. A to je přesně to, o co nám tady jde. Protože tady ji nikdo nevidí, tady možná ano, ale tady už je to všem úplně jedno. Možná to je docela vysoký strop, ale nebo ne? Bych asi ten strop udělal jako ještě takhle nižší, že bych ten strop udělal tady ještě jako takhle takový dvojitý strop. Což teoreticky ani nemusím dělat takhle, to stačí si zvolit celou tady tu pasáž a jenom ji skopírovat a posunout ji o něco dolů. A teď už to tam jenom musím dát, což nebude vůbec jednoduché, protože absolutně nevím kam tam dát. Správně. Nevím, jestli je to takhle správně, zkusíme schválně, jak to bude vypadat. Jo, to je tak nějak to, co jsem myslím, že chtěl. Myslím, teda jsem si úplně jistý, myslím, že to je to, co jsem chtěl. Vím, že tady to samozřejmě bude špatně, takže tam budeme se potom udělat nějaký prvek a tady taky asi bude nějaký prvek, ne, nebude, proč tady je to takhle, tady bude taky nějaký prvek samozřejmě. Tam možná by to chtěl nějakou jako zeď. Nějakou obloukovou zeď. Neříkejte mi, že tady žádná oblouková zeď není. Aha, tady jsou arches přímo, já věděl, že tady musí něco být. Něco se nám bude perfektně hodit, třeba něco jako tohle, no, to je to, co potřebujeme. Úzký nebo ten široký? Já myslím, že ten široký, protože tím budou procházet lidi a to bude asi lepší ten široký. Výborně. Hodíme to do té barvy, kterou potřebujeme, tak. A je přesně to, co chcem. Samé tady. Tady bude trochu problém s tím, že tady ta zeď na nějakém špatném místě, tady na vnitřním tom okraji, ono se to chce dát asi jako úplně nahoru, což teda jako pro mě hru, ale to fakt nechci. To vypadá zevnitř, vypadá divně. To je špatně, že to vypadá zevnitř divně. No, nebo zase až tak divně jako. Jak tam vypadá ten úzký, protože tady ještě narrow arch, to je ještě ten, který jsem neskoušel. Ten je celkem stylový. Je celkem hodně, jestli je to vyšší než tenhle. No i když tady ten taky nevypadá jako takhle úplně špatně teda. Možná tady ten vypadá i teoreticky nejlíp, vzhledem k tomu, že tam je také ten strop, takže možná, že tam přeci jenom použijeme tenhle. No zkusíme tam použít tenhle, uvidíme, jak to celé dopadne. No to zakrývá úplně perfektně teda asi. A tady to nevypadá ani zevnitř jako blbě, jako na rozdíl od tam těch, takže tady asi dáme tenhle. Protože se nám sem nejvíce hodí. Tak, výborně, to bychom měli. A nyní postupujeme dále v krasové jízdě, což znamená, že tam uděláme ten chodník. Takže krok jedna, palma tady tam musí být trochu posunutá. Možná na tuhle stranu spíš, tak. A možná, jo, ještě si tam dáme nějaké jednu. Tak, výborně, máme tam nějaké dvě palmy. A uděláme tam chodník. Ne teda chodník, to není chodník, to bude rovnou už. Počkejte, nemůže tam udělat rovnou už to. Frontu, protože ještě nemáme udělané tohle. Nepevně doufám, že to bude tady fungovat, když to tam také napojím. Exit dáme sem, samozřejmě. Connect entrance the path. No to vyjde úplně nádherně, to je super, to se mi líbí. Dáme to tam dřevěný. Nyní se s tím budeme hrát, takže tady ta budova potřebuje být samozřejmě trošku upravená, aby nevypadala takhle. To je krok jedna jako s naším hraním, takže opět si vezmu tohle se mi sem jako docela líbí, takže to tam mrskneme taky. A tady to asi ještě spojíme s tím něčím dalším. Tak, to vypadá, že nám vyjde tak nějak akorát. Zase teda pevně doufám, že nám to vyjde tak nějak akorát. Dejme tomu. Ještě dáme z druhé strany teda. Tam mezi to asi dáme něco. Na ten roh. Možná uvidíme, jak to celé dopadne. Rozházíme to sem. Tady to nevyjde, což je přesně to, co jsem chtěl. Takže to budeme muset trošku vylepšit. Vylepšit, pojem docela dost relativní, jako tady v tom případě. Ale prostě s ním něco udělat, ne zrovna vylepšit, já jsem to tam omylem dal, že ano, jistě. Takže uděláme to nějak normálně, asi nějak takhle, aby to nepřesahovalo sem. Když se přesahuje, z té druhé strany to děláte nemusím, samozřejmě, protože to nikdo nevidí, a chceme ani lidi tady odsud a ty si stejně nevšimnou, jak to tam vypadá, protože to tak daleko, že to absolutně nemůžete si jako všimnout, že tam něco jako je špatně. Aspoň teda se domnívám, že si toho nevšimnete. Takže tak nám to v pohodě stačí. Co nám ale nestačí, že tady je to pořád takhle udělaný. Tady je pořád tady to. To vůbec nevím, jako, jak vám zařídit, aby to tam nebylo.
Ale tam něco asi dáme, nevím, co ještě uděláme. No, kdyby se měli ten vršek, teďko bych to asi ještě chtěl spojit tady s tím nějak, jako takhle, aby to nevypadalo takhle zvláštně. Takže tady uděláme něco tady na roh. No, máme tam třeba tohle, což je docela solidní jako prvek. Teď máme tohle, jako můžu tam, nemůžu to tam dát, protože to je moc dlouhý. Nemůžu, jak se jako použít, což není dobrá zpráva. Ale můžu tam asi dát tohle. Možná teda, nevím, jak přesně to bude jako, to nebude vypadat úplně dobře, ne? A někdy bych tomu dal třeba nějakou jako jinou barvu takovou, která by se tam víc hodila. No, to už možná tam, to už se tam zasazuje docela lépe. Že to tam takhle jako nějak mrsknu, jak to tam vypadá ke nahoře. No, já myslím, že to tam dodávám takový malý detail, takový drobný detail, který ničemu nevadí a trošku to spojuje, ale koukám, že tady budeme muset prodloužit tady to. A jdeme pokračovat dál, takže potřebujeme tam samozřejmě více pirátských vlajek, ty tam nutně potřebujeme. Takže přijdu sem tady do vyhledávače, dám pirate a rozjedeme to ve velkém. To jsou nové, nebo ty tam byly předtím tady ty? No pokud tam byly, tak jsem si jich nevšiml. A teď když jsem si jich všiml, tak je myslím nutně potřebujeme na různá místa teda. To tam předtím bylo v té hře, nebo jsem si toho jenom nikdy nevšiml? Nevím, ale to pojď se na to jsou úplně nádherné věci jako pro nás, které tady budeme moci použít. Nicméně teď ještě si pojedeme úplně normálně a nejprve si sem dáme tohle nad vstupe, bych to potřeboval jako, no to je jedno, dáme tam nejdřív tady ty vlajky, nějaké normální velikosti, tak to se to je mnohem lepší. Takže tam takhle dáme tyhle doprostřed, co bych tam dal jako tu velkou, ta velká je až moc velká, můj zásadní problém s velkou pirátskou vlajkou. Takže tam dáme tuhle, ta není až tak velká, že tam dáme takhle hezky sem nad to. Tak, jak nám to dopadlo. No to bude ještě vyupgradeované trochu, to ještě není úplně jako to nejlepší, co může být. Co je tohle třeba? Chinsign Tavern? To vůbec na sobě nemá nic, koukám. Celkem prapodivná značka teda. Okna potřebujeme. Překvapivě, kdo by to byl čekal, že budova potřebuje okna? Potřebuje okna, já tam asi vezmu rovno tady. Ta, která už jsem používal jako tady. Aby jsme si uchovali tak nějaký design. Takže jedno sem. Jedno takhle sem. Samozřejmě budou je tady z té strany docela jako užitečná věc mít okna z více stran než jenom jedné. Tady moc suneme dál, tady bude méně oken. Protože tam ještě stále potřebujeme dodat víc pirátských vlajek a podobných věcí. Tak, bude to mít na druhém patře okna asi by mělo logicky. Přijde mi to tak trochu logické, že by to mělo jako okna i na druhém patře. Co kdybych tam dal jiná? Druhé patro má prostě větší okna než první, protože to lepší patro, tam žijí pouze lepší lidé. Tak, ještě sem. Výborně, teďkon ještě jich tam pár takhle mrskneme sem. Takhle jenom dvě, doprostřed nebude koukám žádno, možná tam bude lepší okno než ta vlajka. Myslím, že bude asi vypadat logičtěji, že tam asi bude jako spíš okno než vlajka. Tak. To vypadá už zajímavě a hned to prostě vypadá úplně jinak, ta budova s těma oknama, tak to je přesně to, co jsem chtěl. Teďko, necháváme dekorace, třeba nějaké jako balkónky nebo něco, no říkám, že se tam jako moc nevejde úplně tak, jak bych potřeboval. Takže my máme tady pouze pár balkónů, které jako můžeme použít. Tady ten se tam, nevím, ten se tam podle mě moc nehodí. Prostě až moc takový mohutný. Připomínám, že tady prostě jsou až moc velký, a kdybych tady tam také nasázel, tak to bude vypadat divně, kdybych tam také nasázel. No vypadá to méně divně, než jsem čekal teda, že to bude vypadat. Abych řekl, pravdu, čekal jsem, že to bude naprosto tragické, ale nakonec to nedopadlo se až tak špatně, jako také bych to možná i mohl nechat. No to se mi docela jako zamlouvá. To se mi ale nezamlouvá je to, že tady prostě je úplně jasně vidět ten přechod, ten možná, co bych tam jako nasázal ty kamery takhle jako po celém tom. Problém, že já nevím, jak se to jmenuje, Heavy Stone se to jmenuje. Takže když tam dám asi Walls, pravděpodobně, a dám tam stone, tak by to možná mohlo něco najít. Teď doufám, že to něco najde, jo, to je přesně ono. A když to takhle dám po celé ploše až dolů, nějak, což tady bude trošku jako složitější jako úkol, protože tady vůbec nic není vidět přes ty palmy, které jsem tam hezky krásně nasázel. Jako jsou to hezké palmy, ale teď mi trošku jako vadí. Fajn, no a je to až úplně dolů? Je to až úplně dolů. Tak, to je potom jasně vidět, že to prostě je takhle přechod mezi dvěma budovama, že to není jedna budova, ale že to jsou také dvě budovy vedle sebe.
Výborně, jako mně se to líbí takhle, jako já bych to možná s čím nic nedělal teda tady s tou. Takhle ze předu myslím, že to je jako docela solidní budova. To vypadá ze strany. No ze strany to vypadá hlavně tak, že tady ta okna nejsou ve stejné výšce jako tamta, což je problém. A to rozhodně nemůžeme tady trpět. Tak a sem bych dal nějaké ty květináče, také ty závěsné. Které nevím, jak se jmenujou, takže hodně štěstí. Ono prostě jenom také malé drobné detaily, jenom také drobné detaily, které se vám tam krásně hodí. Tak, drobné detaily tam byly nasázeny a jako asi nějaké tady ty malé palmy bych řekl, že by byly docela solidní jako v naší momentální situaci. Jo, také nějaká palma, také sem palma. Tak, jedna palma také sem. A ještě jedna palma takhle sem a tady úplně doprostřed bych dal velkou palmu. Nature a kde to je? Trees a kde jsou ty palmy? Tady jsou ty palmy, výborně. Možná nějaké, třeba nějakou, která se takhle nahybá, jako úplně nad ten vstup, jako nějak takhle. No, to je super, tak to je přesně to, co potřebujeme v našem životě. Tak, tak krásně palm, která se také nahývá nad vstup, to je přesně tam nutně musíme mít, výborně. To by byl exteriér tady té budovy hotov, ten myslím, že je docela už solidní, takže teďko ještě udělat ten vnitřek. Což asi teda uděláme možná stejně jako tam, že bychom to taky udělali ze dřeva jako tady, že bych to prostě jenom vzal. A to není budova tady ta, moment, potřebuji tady tu budovu, tak bych to zduplikoval. No to bude zase udělat, no to se bude tak, koukám, že ten chodník nebude vidět, bude tam jenom kolem něj zábradlí. Trošku není úplně špatný nápad jako mít kolem toho chodníku zábradlí, ale to myslím, že není jako úplně jako špatná věc mít to udělané takhle. Co je ale špatná věc, protože tam ta palma tady koukám prorůstá skrz zeď, to za prvé, a za druhé, že to není tady rovné očividně, takže to bude muset vyrovnat nejdřív. Takže to bude mít trošku prosto ven, takže to bude muset taky spravit. To nebude těžký ale spravit, protože tam prakticky bude stačit pouze nějaký kámen nebo nějaké křovíno, prostě něco tam mrsknout a bude to naprosto super. Tak, já myslím, že tady to zábradlí není až tak úplně špatné, protože tady aspoň budete vědět, kudy máte jít jako v té frontě, protože to fronta, tak musíte vědět, kudy máte v té frontě jít samozřejmě. Tak, teďkon tady dáme asi nějak buď kámen nebo křoví, zkusíme kameny, uvidíme, jaké tam bude, jak máme kameny. Jsou tady nějaké grassland. Tady ty tam máme, to jsou ledové, ty asi ne teda, to si myslím, že není úplně dobrý nápad. Tropické, to přesně potřebujeme. Tak, tohle je small, jak je tohle small, jestli tohle small, tak nevím, jak by měl vypadat large. A tady asi nějaké jenom křoví, možná spíš nějaký bush. Tenhle bush je tam dobrý, jenhle ten bush to krásně tady zakryje. Možná ne úplně dokonale, ale potřebuje to nějak zakrýt, výborně, buše nejsou na druhé straně, to nutně potřebujeme. Teď posunu tu lampu, ne, ale palmu o kousek dál. Naprosto dokonalé, to je přesně to, co nutně chceme. Teď nevím, co bude, já jsem ani nepřemýšlel tím, co bude jako tady v tom prostoru za věci. Tady to taky, tady ty palmy jsou taky blízko moc. Co dáme dovnitř, nevím teda, to jsem jako nad tím jsem ještě nepřemýšlel, třeba nějakou přestřelku. Protože vím, že tady jsou piráti, kteří po sobě střílí, takže přestřelka, aby nemusela být jako úplně špatná. Ne, special effects, ne, já potřebuju. Co vůbec potřebuju, to je jako dobrá otázka, jako props, animatronics, tak, to potřebujeme. Takže kdybychom nasadili nějaké bandity, kteří také po sobě jako střílí také přes lidi. A takže tady půjdete, mezi tím se tady bude stát přestřelka, že bandit. Další bandit, co to je za slovo? Bandita, ne bandit, takže tady další bandita. A takhle tady budou a budou tady jako se schovávat pomoci s takovými asi sudy, buď sudy, nebo jsou tady nějaké krabice třeba? Nějaký jako crate, co jsem to napsal, sakra, nějaký crate? Aha, výborně, to přesně jsem chtěl. Large, ten na ní nebude vidět za tu krabicí tady ten, takže takhle large, teda medium, ne large. Takže tady budou mít barikády postavené. Vidím, jak to bude vypadat celkově. Zkusím to skvěle pustit, uvidíme, jak to bude vypadat. Tak poje, a takhle se nahne nad tu krabice vystřelí, tak to je super. Ha, pirate cover shot, výborně, angry shot, to jsou vždycky úplně sem akorát piráti. Což je to, co chcem. Počkej, tam jsou tady... To by možná nebylo, nebylo by tam naspat tohle?
Místo tady, to mi nebylo, protože tady jenom stojí, tady se třeba i kryjou a tak podobně, to myslím, že je docela jako solidní věc takhle. Já nevím, protože mě to jako neví, že to jsou nějaký bandity z divokého západu. Já myslím, že to se zase jako vyloženě jako, že to jsou prostě nějaký jiní bandity. Třeba to jsou jiní piráti, kteří prostě mají jiný styl oblékání. Kdo ví. Kdo ví, jak to je. Takže potřebujeme ty bedny tady, protože samozřejmě budu mít taky nějaké jako barikády. Nebo třeba kdyby mě oni ze sudu, aby to nebylo tak stejné, tak tam dáme sudy místo toho. Že barrel. Barrel potřebujeme. Scenery potřebujeme barrel. O, tak, wooden barrel, tak, wooden barrel, takže tam také nasázíme, že lookouta nepotřebujeme, potřebujeme jenom cover shot. Takhle budeš tady takhle číhat. Takhle se tady tím sudem. Jo, tak tam bude, takhle nějak tam bude. Výborně. Angry shot. Ten bude takhle tady stát, tak možná mírně schovaný zatím, jako krýce z jedné strany. Takže jak to vypadá? No, stříl úplně někam do háje. Teď ten stříl skrz sud, což není dobrý, jako dobrý nápad, stříl skrz sud. Takže budeš střílet sem, teď ten střílí dobře. Akorát tady dám to zapnout, protože já nechci, aby jako střílil úplně na stejno. Myslím, že střílí pořád. Jo, teď kombatku bude stát chvíli. Tak, takže a teďkon ho zapneme. Tak, aby nebyly prostě na stejno. Aby střílili různě, výborně. A ještě aby nebyl vypadal úplně stejně, tak mu dáme jinou barvu oblečení. Aby to nebylo prostě úplně stejné, takže hop. Možná oni nemůžu mít jinou barvu oblečení, v tom případě to mi úplně zkazil mi plány. Fajn, v tom případě budete stejní. Ale máme tady přestřelku mezi piráty a bandity. Takže přijdete dovnitř a už tady máte šílenou přestřelku přímo nad vašimi hlavami, přímo mezi vámi střílí, což je super. Tak a nyní, teda tam bych dal ještě nějaká světla samozřejmě. A tak to by si možná může i zůstat, to jako takové hezky příjemné tady malé místo, kde bude prostě přestřelka mezi bandity a piráty. A potom přijdete sem a tady už se projíždíte. Dobře, to je docela solidní. Tady to tady ani nevadí, jako mě si připadá, že tady to ani nevadí, že tady to takhle je. Že tady jako to sem dodává možná i trošku jako zajímavosti tomu místu, takže teď tady jenom nasvítíme. Tady nenasvítíme, no, možná bych mohl nasvítit jako tady tu věc. Možná bych ji mohl svítit a hlavně tady budou prostě stromy. Samozřejmě, co jiného by tady mělo být než stromy. My milujeme stromy v našem parku. Náš park je plný stromů, potřebujeme nějaké palmy hezké opět. To je hodně short palm, to tam dáme tam třeba úplně dnesku, že také malinkatou, úplně drobnou. Jo, to je vynikající, to je dokonalé. No a teďkon, tohle se asi dá přebarvit nějak, ne, jasně, že dá, takže to nějak navarvím, aby to tak nějak zapadalo vícem. Hlavně teda tady, jako to má znamenat moře, ale to musí být asi modré. Asi, aby to nepadalo divně, ale třeba tady to může být. Třeba takhle můžu být vybarvené ty chobotnice, aby vlastně více jako se hodili takhle k tady tomu, který te buduje vedle toho. Fajn. Jo, to je docela solidní, teď jenom na to musíme dát ale jaksi název toho, aby by lidi viděli kam jdou. Takže to dáme asi sem takhle na tu budovu nějak. Co kdybych, to asi by nevyfungovalo, co kdybych ten chodník tady vymazal. A dal jsem normální chodník k tomu, až tady k tomu, ne, to by nefungovalo vůbec, to vypadá divně. Já nechci, aby to vypadalo divně, takže building a wall signs a theme signs? Jako přesně si nejsem úplně jistý. Jsou tady nějaké pirátské jako ty, cedule, nevím. Uvidíme pirate, co tady máme k dispozici. Jako vyloženě pirátská cedule tady není, což není vůbec pozitivní, páče, nevím co s tím jako. Jako je tady right sign, on tady asi bude jako to, že jo? Ne, to je Rocktopus. Je tady vůbec jako pro Wirly Rick ta normální ta cedule? Je tady. Wirly Rick lit. To je docela hezké, jenomže bych tomu chtěl dát název. A on bude svítit, já nevím jestli chci, aby svítila. Jak to bude vypadat v noci? Když bude svítit. Tato. To svítí, v tom případě je to úplně v pohodě. Ale pod to musím dát ještě název toho. Jdeme se mát Wirly Rick, bude se to jmenovat. Jak se to bude jmenovat? Pojmeme jako Crazy Octopus.
pi je množné číslo od těch? Já ne, jako nevím. Zatím to necháme takhle, to vypadá divně, ale to se mi nějak nezdá. To není oktopus, určitě to není oktopus, s tím jsem si docela jistý, ale nevím, jestli to je octopi, nevím, jestli se to také píše. Ale zatím to tam tak necháme. Takže šílené chobotnice se to bude jmenovat. A potřebujeme teď konečně nějakou jinou ceduli na to. Opět asi tu westernovou, nevím proč, ale prostě se mi sem vyloženě hodí vždycky ty westernové cedule. Tady ty, přesně tady ty se mi tam vždycky hodí nějakým způsobem. Jsem si vůbec jistý tou značkou tam, tou cedulí jako celkově. Myslím, že tam není až úplně špatná, ale na tom. No, dáme, necháme to tam. Zatím to tam takhle necháme, třeba to potom změním nějak. No. A jako zatím to tam asi takhle nechám, zatím tam asi jim takhle mrsknu, když tak to potom možná předělám, ale jako myslím, že to není až tak jako tragické takhle. Takže nyní tady máme vstup do metra, který pořád nemá ještě název, já potřebuji nějak udělat jako ten název toho metra, to ještě stále nemám a nevím, jak tam udělat, ale nicméně myslím, že tady to je docela solidní jako místo takhle. Takže tady máme už další atrakce, máme tady první atrakci v naší pirátské sekci v Little Tortuze, máme první atrakci, první z mnoha. Samozřejmě nás čeká, že spoustu práce tady, ale myslím, že teď, když přijdeme sem do Little Tortugy, půjdeme tady, tudy, máme tady spoustu krásných věcí, tady půjdete tady, tudy, tady to zavřu, aby to neprosvítalo skrz. Tak, když si ještě zavřu tato, tak, takže půjdeme tady, tudy, takhle tady, tudy půjdete a nyní už tady máme první věc a tady máte hned druhou budu na to napláclou, která tam podle mě krásně jako do toho sedí. A my tady jsme to takhle udělali, tady jsme to takhle přerušili, což znamená, že ta další budova klidně může být opět naplácena na ten chodník. Protože takhle bychom je stavili stále dál a dál, tak by se dostavili čím na tím dál od toho chodníku, ale takhle zůstanou vždycky u něj. Když to vždycky tady přerušíme, což je podle mě docela solidní. Takže příště nás čeká stavění stánků, ale ještě předtím, než tady ukončíme toto video, tak potřebujeme velmi, velmi nutně sem dodat už lavičky, protože už to začíná vypadat jako tak nějak normálně. Jsou tady nějaké pirátské lavičky, jo, jsou tady barelové. Barelové jsou naprosto ideální pro nás, až na to, že koukám, že nemůžu skoro nikam dát, protože tady to je jako nakloněné, takže ji budu muset dát na tuhle stranu, což není tak velký problém, jako, podle mě. To není jako zase až tak tragická záležitost, takže budou prostě tady na té straně, většinou teda, ale jako parech můžu dát i sem. Tak, protože tady už to funguje. Hezky kolem toho, takhle, tak, kolem výstupu, a třeba sem, a koše opět barelové. Jeden sem, a tady nemůžu mít stát na té straně, takže prostě jeden sem, tak, pár hezkých košů, pár věcí, tak, výborně, no, už to začíná dostat ten správný tvar, který si tak nějak představuju. Výborně, fajn, v tom případě příště prodloužíme tady tu cestu dál, tady budou stánky, to budeme se příště, budeme tady nějakou budovu, ve které prostě bude jídlo a záchody a tak podobně, to bude tady a v tom případě, jakmile dostaneme to v příštím díle, tak už se budou moci chodit lidi, protože už tady budou mít co dělat tady v té části tohle parku. A to bude asi všechno, co budeme dělat příště, asi prostě jenom budeme stavět nějaké tady obchody tady takhle, tady na tom místě budou také obchody. No a potom, kdo ví, co budeme potom, v dalším díle asi potom budeme stavět dřevěnou horskou dráhu, která asi bude vést i trošku i nad tu vodu. Vlastně bych chtěl být také nad vodou, tak pojede nad vodou, tady potom možná tady z toho bude někde vyplovat ta příšera, když pojedete kolem, tak by tam vyplove ten kraken takový. To myslím, že bude docela solidní jako záležitost. Myslím, že to by nemuselo tak dopadnout úplně špatně. Že tady někde bude také dřevěná horská dráha, která pojede také nad vodu. Možná ji protáhneme až takhle sem za ty lodě. Takže když budete tady, když budete stát tady, tak takhle uvidíte jako z části tu dráhu. To myslím, že bude docela dobré. Tady takhle myslím, že bude vstup někde tady. Teda tady ne, tady budou takhle ty obchody. A někde tady si představuji také vstup, že tady půjdete vstup, tady takhle hned budete vedle té lodi, tady možná. Nevím, jestli to uděláme ten výstup tady. Buď ho uděláme tady, a nebo ho uděláme přímo tady, hned vedle té lodi. To by nemuselo být úplně špatné, jako úplně hned vedle té lodi, tak když byste jeli vedle té lodi, tady by byl první drop, tak abyste projeli kolem, tady byste zatočili nějak, prudká zatáčka sem, kolem tady těch lodí se vrátit zpátky. No, jako už to tady tak nějak, už tady nějak uvažuji až moc dopředu, protože to budeme dělat až za dva díly. Příští díl, stavení stánků tamhle, to bude super, to bude dokonalé. A pak, kdo ví? Dámy a pánové, pokud se to video dopadne, se vám nahoru a já bych se tam byl tím, co je hyperná, myslím, že gameplay videa.